Takže čau, já jsem Marky Vili, já ho vítám u mého dalšího videa. Dneska je opět Geogestar UK a dneska se zahrajeme zase Counter Strike. OK. Jo. By možná mohlo být. Jo, to bude asi Itálie, hej? Ale já jsem si myslel, že je Francie. A jelikož to byla italská SPZka a teď ty vypadají mi trochu víc jako francouzský, tak bych ještě počkal na nápis. I když italština a francouzština jsou dost podobný. Ale kámo, mě se to seká, ono je to to, nebo ne seká, ale že se to vždycky trvá, než se to zaostří, čo? To je šílený úplně. A konečně nějaký písmo. Kámo, ale ty mapy. Ježiš, to je nějaký šmísar. To je nějaký Turecko, ty vole. Zkusme byl. Kámo, to fakt asi není Itálie. Ty vole, není to Polsko? Kámo, mě fakt to trochu připomíná. Když ale polštinu pozná, že jo, to je proto takový. Ne, ale tady to zní italsky. No risk. Fakt Rumunsko, no. Jako já jsem si to trochu říkal, buď jako Francie, Itálie, nebo tam nějaký to Rumunsko, Bulharsko. Nebo Rumunsko, protože Bulharsko tak to konec nejde. Sri Lanka možná. Asi Sri Lanka. Asi nevím. Tohle by mohlo být Itálie. Ale úplně těsně. To je Švýcarsko, to není fér. První. No, zdá se mi v tom modrým, že je tam jedině norská vlajka, jo, ale tohle moc nepřijde jako Norsko. No. Bitva nějaká možná. No. Yes, je to Litva, říkám, ne, jsem chytrej. Okej, druhej. Kamu ne, proč mi to dá dvakrát les? Tam byl ukazatel, ale tady to moc nadějně nevypadá, to je nějaká díra. Kamu, ale
tam je. To může být i kalitně Česku, hej, tak to. Ještě tu tudy nemůžu, takže musím zpátky do lesa. Tady i je nějaký nápis. Ne. Timbaži. A to by asi taky mohla být Litva zase. Mým úkolem je dát 5 strajků, OK, protože mám max 4, takže se pokusíme dát 5. Toto ne, tohle, toto ne, teda kde to sakra jsem. Ale ještě jak ta věcky to zmazaně neč. Není slušná bouřka. Není to prostě někde v Rusku. Ne, není vlastně. Jak to. Možná ještě je to Lotyšsko. Kámo, bylo to Lotyšsko, ale to bylo prostě 50 na 50. Hodně solidní tato lokace. To je nějaká Guatemala, ne? Buenos Aires. Tomu nevěřím, že je v Argentině. Co nevěřím, že je v Argentině. Je jo. To je fakt v tom Buenos Aires. Jo, u něj někde. Tak jo, já vidět. Je to v něm. Tečka do. Je to? Co je tečka do? Ale co je tečka do? To nic není. Jižní Americe, tečka do. Co může být? Není to jenom jako nějaký město. Je doména toho města, já tak nevím. To je prostě v Jižní Americe, ale tečka do? Chápeš, to nic není. A počkej. No, to mi řekne teda. Keze, já mi fakt nic jako neřekne. Nemůže to být v Africe nějaká Ghana. Kam to je španělština? Nemůže, to je španělština. Co pro boha je? A já ani nemám typ, jo? To může být prostě úplně cokoliv prostě. Co to je? Není to Mexiko? Ale to jsou další ukazatelé. A to prostě hodně řekne. Tak já vůbec nevím. Co má být
Tady jsou tu nějaká vlajka. Tak je to Dominikánská republika vlajka. Vlajka Dominikánské republiky, do jako Dominikánská republika. Yes. Buď Norsko nebo Finsko. Tečka se, takže Švédsko. Jenom to nebo Švédsko se myslím. To není Velká Británie. Ty SPZ k tomu odpovídej, ale ta... Ale ty baráky vůbec. Co má? Ale má to anglický SPZ-ky, tak možná jo. To není, ne? Je. A kde? To ani není v nějakém velkém městě, to je plně. OK, 4, takže musíme dát 5. To zase v Evropě, takže dobře. No, to bude sranda teďka zjistit, jestli je to Německo nebo Rakousko. Vypadá to spíš Německo, jo, ale nerad bych jako vypadnul na Německu, když jsem dal Rakousko, jo, to je taková jako blbá chyba. Prostě celkově vypadnout na Evropě je docela blbý. Yes, ale jako v Německu doby mohla být týdně Vídeň a to moc s vídeňským nevypadá. Že bych musel počkat na ukazatel nějakého města. Si myslím, že je to v Německu, ale tady něco je, tak zkusíme. Je reálně ať jako končí, nekončí stejně, co to. Tady je SPZka. Ne, to je minut. Chtěl jenom zdál Francouz. Hele, D, to je tečka D, se mi zdá. A čum, to je D. A německá vlajka, no. Yes, mám 5. No nic. Pojďme zkusit dát víc. .com, .mk. To nemůže. Být Makedonie. Asi jo. Cože to je Makedonie? Tak v Makedonii jsem snad jako v GeoGuessu poprvé ty vole, ne? Taky nějaká Litva zase možná. Ale zase je to Evropa. Dobrý, já mám test, protože jsem snad měl vždycky Evropu, takže... No, to může být i v Česku, takže... No jo, je to se něco z tohohle... Taurgar... Zar... Hej, to mi moc ale nepřijde jako Litva, nebo... Nebo jo, je to možný. Zarasaj, Utena. Já fakt nevím. Nějaký Zarasaj.
Kam já zkusím možná tu Litvu? Nebo Lotyšsko? Zkusíme Litvu. Fy, je to ona. OK, to je zase v Evropě, takže to je velmi luxusní teda. No já nevím, že kde. Byla tam žlutá SPZ, možná ve Francii, že by to bylo v nějakých francouzských Alpách nebo v Pyrenejích. No. To může být i jakýkoliv les, jo, protože jako to vážně tory být ne. Ne, ale to nebyly vlastně francouzský SPZ, se mi zdálo. Zdal se mi, že to bylo něco jiného, takže... Takže... A písmo, hergo, zrovna jsem tomu ujel na 6. vrátky. Kámo, to je prostě fakt v Česku. A kde? Je v Krušných horách. Ne, to nejsou. Někde prostě u Titvínova, OK. Proto je mě Mimoň a pak Ceskalipa. Tohle písmeno je v Řecku. Jo? A vypadá to docela řecky. Ale... Dokud neuvidím to jejich E takový, nebo to písmeno, to je podobný E, tak si budu myslet, že je to Bulharsko. No, takže je to nějaký Rusko, Bulharsko, Ukrajina. To nebude Bulharsko. Nejsou to evropský SPZky, co by mohlo být v Rusku tohle? North Macedonia. Ale však to nebyly evropský SPZky. To nechápu. Budete zase v Česku, ne? Nebo v Bulharsku, nebo někde v Rumunsku. Tam Česko takhle hnusně nevypadá. To je nějaká katastrofa Evropy, ty vole, takže to... No. Bulharsko. Jo. Co mohlo být Maďarsko? Ukáž, jestli tam je L nebo nul, je tam L, tak je tu Luxemburg. Hej, ti je ještě si opr dohlídnem. Vypadá to stejně teď jako Německo, ty vole. A Dolánsko a Belgie a všechno. Já jsem tady zatím neměl jedinkrát Afriku a to asi taky myslím, že je Jižní a Amerika, jo? Jo, D, takže... Takže Amerika, Domingo. Dominika. By to byla zase Dominikánská republika. Ale to moc nevypadá jako Dominikánská republika. Hej, to vypadalo jako bohatšejc. A tohle může být i Brazílie. I... proč? To je jako italská SPZka. A tohle jako nějaká torvačtina. Tučky, Bartis...
Brasileina. Brasileina. A vypadá a je to jako brazilská vlajka, takže doufejme, že Brasileira teda. Nesklame. Dobrý, Evropa. Ale mohlo být Srbsko. Není to zda z český. Ne, je to polský. A ještě pol. Jako, já jsem si pak říkal, že to má nějaký polský. Itálie. Itálie možná. Ka. Aha, počkej, to by mohla být Malta, protože no, to by mohla být Malta. To by mohla být Malta tohle. Tak. Mám 4 spike, jak to nechci pokazit, ale risknu to. San Marino, a jo. Zase na 4. Dobrý, Itálie. Ta dolní. Tohle by mohlo být možná v Belgii nebo v Německu. No, vypadá to docela i irsky, musím říct. Tečka D, takže tečka. OK. Ale už to by bylo na hranicích. Ale já chci Afriku. Já chci mít taky challenge. Teď jste furt v Evropě, to je otravný taky. Tady to je úplně zase nějaký sever, ty vole, ne? Dále, to je prostě zase nějaký Švédsko, ty vole. Ale zároveň mi to moc nevypadá zase tak jakoby nějak. Jo, to bude asi. Já už mám ale zase 2 strajky. Zjistě je to Švédsko, těžko říct. Holbeck, tohle ale mají v Dánsku, tohle písmo. No. Lo, tady to o. Jo, to je asi Dánsko, tak zkusíme. Bylo to Dánsko, no tohle by mohlo být Řecko, nebo... Ta Malta. Teďka by to mohlo být ta Malta. Tam mají normálně evropský SPZ. Nemají. Ježíš, já zase mate s tím San Marinem, ty vole. Tohle asi nebude San Marino, ale... Ale když tady jsou nějaký modrý, tak to hlavně není modrá, to hlavně není italská SPS. Cetka, to se tak trošku jako děsím. Teda je ta Malta, nebo to není ta Malta? To je to Řecko. Grno. Však říkám.
No, nějaký ostrov. Mykonos. Mykonos. Ale já chtěl Afriku, ne Asii, jo? Protože když tady uvidím nějaký kaliky háky, což tady naštěstí nejsou, tak jsem vyloženě v prdě. Kamo, 4, to musím dát 5 zase. Mohlo by to být... to nebude... Jižní Amerika. No to ne, tohle. Ale jako v té Asii většinou ty znaky mívají, takže to může být jedině nějaká Malajzie. Toto ne. Možná Filipíny. Jo, tohle by mohly být možná Filipíny. Ale ještě teda chci najít nějaký písmo. Eventuálně i v lajku. Nebo značku na Manilu bych rád uvítal. Okej, no, nemají tady ty znaky. Já si myslím, že to vypadá dobře. Filipíny. Nebo Indonésie. Zase to bylo 50 na 50. Já tu pětku prostě nedám. Tak těch tápů, to jsem měl nejvíc 4. Lajk Dominikánské republiky. To chceme. To bychom mohli mít furt. To by nám nějak nevadilo. Ta značka. To vypadá jak Velká Británie, ale fakt. Jo, možná v Irsku jsou, no. Ale já nevím. Tak tohle vůbec nepadá irsky. Pomorze, to mi neříkej, že to je... To mi neříkej, že je Polsko. Ale v Polsku mají vlastně žlutý značky v tady té části, jako u Tytvy a Běloruska, no. Tak říkám, teď ta část vzadu. Tam mají, no, OK. To vypadá jako nějaká Francie, Španělsko, to by mohlo být dobrý. A je zase italské SPZ, jo, takže... Crotone, Severin, ano, Crotone zní to spíš italské. Crotone, jo, takže... Káš, já to zní italsky. Yes. No, to je vážně super, teda toto. Myslíš, to má zase i italský dvě SPZky, what the fuck? Jsou italský SPZky, ale... Cože? Proč bylo v Albánii tolik italských SPZ-ek? Však jsem říct v Albánii. Jsem zapomněl, že v Albánii mají taky ty dvě modrý ty. Tak fail. Oh, to jsem zase poondil toto. Mm.
se nestane, to video, to vypadá rumunsky. A z druhý to vypadá jako nějaký Španělsko, kámo, jako Pyreny pěkný. To ne, že jsou Pyreny, jak teský. Jako ne, že jsou hnusný, ale já prostě hory nemám rád, takže já risknem v Španělsku. Jo, Montenegro, tak. Dobrý, zase Amerika, tečka R. To jsou vlajky všech států Jižní a Ameriky. No, super, no. Naštěstí tam mám byla doména. Ježiš, to je v Česku. To bude nějaký Česko nebo Slovensko, ne? Teoreticky Rumunsko, aby to mohlo být. Možná Maďarsko. Teď ta značka vypadala česky. Ale Lemešany zní víc jako slovensky. Někde u Košic. To vypadá řecky, ale ne, to budou asi Emiráty, čum, to budou asi Emiráty. Nebo Izrael nějaký. Ale na podrapej, no. A budá být samozřejmě. Evropa, tak na to vypadnout by bylo velmi špatný. Ježiši, co za věc. Co to zase zní? Martin, Rimy, jako Riminy možná. Techniko. Ta slovanština je tak podobná, že to nedokážeš určit. Ale mě to zní jako nějaký Chorvatsko, nebo to i tak vypadá, no. Kaunas. Šiluta je Palanga. Absolutně netuš. Kam bych to tady tak mohl gesnout? Počkej, jak ještě byly ty města? Kaunas a Chiluté. Mně to zase... Ale ono to i tak vypadá jako trochu estonsky. Nebo nějak taky Litva-Lotyšsko. Tohle mi to taky zní trochu. Já risknu Litvu. A zdá se mi, že Kaunas už jsem někde... Že už jsem v něm v GeoGuessru byl, tak zkusíme. Yes! Kanada, Finsko, Švédsko nebo Norsko, ale... Tohle, hele, červený barák. Takže už víme, že to není Kanada. Teď ty ale stromy nevypadají moc evropsky, takže... Tato být nemohla. A vole, jestli je to Norsko, nebo Švédsko, nebo Finsko, to prostě nezjistíš. Ale v Norsku mají žlutý pruhy. Rámberg. A i jako ve Finsku mají spolovin, jak zkusíme Švédsko. Díky bohu. No tak, tady se asi skončíme. Neměl jsem za půl hodiny Afriku. Nevadí. Nice, máme 5 strajků. Ale já zase nechci dávat úplně guess jako do prázdna. Takže
Vůbec nevím. Když tam nemusí být jiný Amerika. V Austrálii asi ne. Zkusíme zkusíme Brazílii. Cože? Co bylo USA? OK, no. Takže já doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud vás like, odběr dalšího videa. Zase čau.